se mnou ohodnotit moje nejhezčí holčičky, co mám asi ve friendu. Angel Nelly, moje kamarádka ze školy, je moc pěkná, takže tak. Takže jdeme dál. Asi taky Justinka, to je nějaká z YouTube, tu jsem si dala. Takže jako další, Viktorka, moje kamarádka Vicky ze školy, takže BFF prostě má. Jak další, Laura 2v1, je to moje sestřička. Takže jdeme dál. Just Girl L6 CZ, je to mý segry BFF, takže tak. A jako poslední, to jsem já, takže řekněte, nebo napište mi do komentáře, jestli jsem hezká nebo ugly. Bye!